kdo z vás dvou víc zapomíná text? Nebudem odpovídat. Já to klidně řeknu, Ivonka. No, to není pravda. Jak tady bude dlouho jak tady... A to se tady bude celou dobu tak jenom... Pardon, s tím jejím supí... Já vždycky vidím to zoufalství v těch očích. Mm-hmm. To je super. Takový herecký kamarádství. Teď jsme nejlepší kamarádky a... Jupi. Až to skončí, tak... Když jsme měli první natáčecí den, tak tady stála Simona, tady Zdenek a tady takhle jsem stála já. Bylo super. Super vejška. Ale stejně většinu vtipků, který tam jsou, mi vymýšlí Ivonka, takže... Marie, šťavnatý detaily jsou nejdůležitější. Měli jsme vlastně třeba jeden hrozně hezký natáčecí den v posteli. To bylo super. A každá ve svojí teda, ale... Další libový for, který z dílny Ivona Stolařová. A ještě ses nezeptal na to, kdo víc na tom place blbne. By si normální člověk typnul, že já, ale podle mě jsi to ty. Já si taky myslím, že jsem to já. Já bych tak jako řekla, že až otravuje. Já jsem miláček. Jo, Ivonka je miláček.